Vilu na ostrově Štvanice zaplnili lidé se zájmem o veřejný prostor. Konala se tady totiž veřejná debata o strategii umisťování uměleckých děl a drobné architektury do veřejného prostoru. Základní myšlenkou dnešní debaty je program 2% na umění. Je to velice důležitá věc nebo moment pro současné umění ve veřejném prostoru Prahy. Praha konečně po 25 letech se aktivně zapojí do toho, aby na území hlavního města Prahy iniciovala vznik nových a současných výtvarných intervencí nebo realizací. Pražský magistrát bude v budoucnu investovat do umění ve veřejném prostoru. Jaká konkrétní díla se ale nakonec v ulicích objeví a kdo je bude vybírat, se zatím neví. Ve vile na pražském ostrově Štvanice se proto do debaty zapojila i pražská primátorka Adriana Krnáčová. Jak se budou vybírat? No na tom se jako právě musíme domluvit a se dohadujeme. Jako každý by chtěl soutěžit, jenomže je to hodnocení, je velice subjektivní, co se týče umění, takže jako apelovat na to, že to musí být objektivní nebo nějak podobně, tak si myslím, že to je liché, protože lidi by měli mít odvahu říct, proč je něco dobré a proč je něco špatné. A debatovat přišel do vily na ostrově Štvanice i zastupitel Matěj Stropnický. Vlastně to umění v tom veřejném prostoru, bych řekl, skoro v uvozovkách útočí nebo oslovuje lidi jaksi samo od sebe a myslím si, že bude vyvolávat debatu. Nová koncepce umění ve veřejném prostoru hlavního města vzešla ze spolupráce Institutu plánování a rozvoje, Galerie hlavního města Prahy a magistrátu. O tom, jakými konkrétními pravidly se bude v budoucnosti výběr děl řídit, tak rozhodnou tyto instituce. Natálie Forsterová, Televize Praha.